Tak jo, ahoj, dneska je 9. prosince a dneska otevřeme 9. dvířko. Já už začnu hledat. A tady tohle dole je docela dost velké, jsem teda co v tom bude. Pokud chcete vědět, co jsme měli v předchozích dvířkách, tak se kouknete na naše videa. Ještě tady to bude hodně, co se musí dát dohromady. Ale to video bude asi o trochu delší než normálně. Hlavně včera bylo kratičký, dneska bude takový trochu delší. Potom, jestli chcete k Vánocům také Playmobil, tak se koukněte do infoboxu. Je tam stránka, kde si můžete Playmobil koupit. Normálně teda u těch kalendářů bývá velká 24. Tentokrát byla velká 9. Jsou to vlastně úplně stejné kytičky jako u toho u té kytky. Jako spíš to jsou stejně okvětní lístky. Tak, a takhle máme hezký velký stromotový. A bych řekla, že asi zase ahoj zítra.